vaření s flaškou bílou. No přece zkusíme jenom tak. Tle? To asi by bylo slyšet. Já tě budu dělat. Bacha, ale zzadu. Ale ona by zzadu. A teď čekáme na autobus. Tady s Danielem. Nice. Tady můžete vidět. Aj. Tady můžete vidět jezdy od jezdy. Ano, my tady děláme super duper reklamu, ještě by to chtěl zaostřit. Myslím, že jo, chtělo. Stejně ani Turma nikdy nepůjde super, že já co ty víš. Ano, třeba jo. Vidíte tady veří. Ano, jaký super vejho. Tohle to si můžete načíst, chvilku počkáme. Já to budu představovat. Takže toto je náš jižní. Máme tady Skalice nad Svitavou, Protejnov. Protivanov. Protejnov prostě, Kořenec a Skalice nad Svitavou. A my jedeme. My jedeme, on jede někam sem. Já Boskovice autobusová stanice. Tady máš Boskovice 18. listopadu a my já jedu sem. Do Podolí. To je jedna z největších dír na světě. Že jo. No tak já si myslím, že největší. Je Západákov. Tady v Letovicích byla apokalypsa. No. Fotek, tady máte na autě. Tady je prostě na nás. Tady se to probožil, ale potom vidíte, že už tam to jede. Přesně. Jede to? Už to jede, vidíte. Jede to. Takže my se vám přihlásíme možná v autobuse.